Tady nejspíš čekáte. Ano, máte pravdu. Wow, to je jak moje Agama malá. No, tak jsem zvědavý, co teda bude dělat. Doufám, že nebude dělat žádný pičoviny na mě. Vole. On takhle na mě bude skákat. Ale beru mu docela dobře, takže si myslím, že by to nemuselo být těžký. Aká na ocas. Wow. Teď se rychle napít a... Co se on tady bude dělat? Ty krávo, tak je to ryba nebo co to je? Nevím, každopádně budu od něj takhle dál. Pomoc, pomoc. Co děláš, vole? Jo, ono to plive. Dobrý, no. Fuck yeah. No, tak to nebylo zase takový hrozný. No, jenom 13 000 duší. Ale aspoň něco, je to fajn.